Navigate to Lucid Motors Factory. Na to, že je to trak, tak je to takový uzoučkej. Jsme u továrny Lucidu. Podíváme se na tohle mazlika. Zdravím vás z prodejny Lucidu ve Phoenixu. Ten řidič nebyl zrovna mluvka. This is my actually first day doing it. Oh really? Ahoj všem z Phoenixu v Arizoně, nebo respektive správná výslovnost Phoenixu. Tady bydlíme v takovém tom typickým dvoupatrovém motelku, co známe ze spousty amerických filmů. A překvapilo nás tady, prostě je tady trošku větší zima, než na co jsme zvyklí, ale dneska nás čeká neuvěřitelně nabitý den, protože dneska si jedeme půjčit Lucid Rivian, podíváme se k Lucid továrně, podíváme se na Megapack a odpoledne máme domluvenou ještě prodejnu v Lucidu, kde nám půjčí další dva Lucidy. Takže bude to prostě takovej den Lucidu ve Phoenixu. Tak nám se podařilo zadat adresu a jsme ready. My taky zrovna budeme vyrážet, že zkusíme sílu Alexi. Hej Alexa, navigate to Lucid Motors Factory in Casa Grande. There is a Lucid Motors, 47.4 miles away on Casa Grande. Do you want to give directions to that one? Yes, please. Tam kluci vzadu se cítíte? Tady se cítíme stísněně. Na to, že je to trak, tak je to takový uzoučkej trak. Takže vzadu speciálně takhle velký chlapy, pouze dva. No tak dobře, jako umí to zabrat, musím říct. Kamion. To plně má nevriku. Já tady nejsem přivázaný. Pepo, ty vole, tohle nám nedělej. Ty. Docela zvláštní otvírání. Takže co se děje? Takhle to vlastně jakoby nemáte jak otevřít. Musí se tady otevřít dveře. Jo, aha, a já to nemám otevřený. Jasně, teď je to zavřený, takže teď to otevřu. Ne, nejde. Není to úplně user friendly. No. Dobře. 12 seconds later. Tady je tlačítko, kde se to takhle uvolní a dá se to otevřít. Ale není tady žádný úchyt. Teda. První dojmy? No, tak zatím jsem nervózní. Řídit takový auto v cizí zemi. No, jasný, no. Takže tady trošku jiný předpisy než u nás. Co tomu říkáš na super, terénu? Super. Krása, pohodlné. Máš tu skvělou šanci si to vyzařídit v terénu, to jo, tady. A vypadá to, že to zvládá docela dobře, ne? Pecka. To je dobrý, jak to tady ukazuje ty kamery. I dopředu. Předpokládám, že si to můžeš ještě nějak prepínat, že zadnu pravdu. No, jasně. Tohle už je Lucid, podle mě. Je, hele, Lucid Truck & Trends tam bylo. Takže už jsme správně. Jsme u továrny Lucidu, která se tady zrovna rozšiřuje. Máme tu takový zajímavý parkoviště. Podívejme se na tu přehlídku. Nissan, Tesla, Ford Mach-E, Kia, Tesla. 3 days later. Je Chevrolet 1 Lucid, pak je zase nějaký Chevrolet Mach-E. Lucid. No, to skóre teda, to nevypadá moc dobře. Tady se buduje na jedné straně, tohle je fabrika, která už je hotová, a tamhle se staví další továrna, která má být pro masovou výrobu právě na ty levnější E.
No a vážení přátelé, tady nalevo, respektive tam pravo, máme Megapack od Tesly. Vidíte, tady vyrovnává energii. Megapacky, hustý. Vysokonapěťový. Transformátory. Hustý. Ale všude mají stožáry s kamerama, jo. To za chvíli tady bude někdo za náma. Krmí to tady celý okolí, včetně Lucidu. Assist on. Okay. Blinker a nic to nedělá, takže musíš přejet. No jasně. Automatic steer it off. A musíš to teda znova manuálně zapnout, nenastartuje se to samo. Je krásně dobrzdil. Jako nebylo to nějaký brutální. A teď nebezeme, že se pak rozjede samo to auto. Jo, zastaví to, hele. Takže možná jako posledně rozjet. Jo, takže sám se rozjel, to je dobrý. Jo, takhle. Tyjo, to je super easy. Hele, myslíš, že to je zamčený? Myslím, že se to neotevře. Já jsem to uvítal. Tak první auto, kde se na bělocha normálně připojí na Wi-Fi, no, tyjo. Teďkon zjistili, že bohužel jedna funkce, která je docela šikovná, k tady není. To znamená, že já si nemůžu dát, jakože chci navigovat na tu nabíječku, což vůbec nechápem teda. No, prostě nepřišli jsme na to, jak bychom to dalo udělat. Ale co je zase super teda, tak je tady to availability, kde vlastně zmizejí ty plné nabíječky. Takže jsou online, i když jsou vlastně jako od různých providerů, že jo, což je vidět tady vlastně všechny tyhle ty. Takže můžeme si dát třeba jenom Riviany, což tady se to docela hodně zmizelo teda. Nebo Electrify America, ty by měly být hodně rozšířený, no ale už to tady naskákalo. Ale jako nemůžu prostě dát, jako že chci navigovat se na ní. To potom trošku jako nechápem, na co, nebo že bych to takhle musel jako nazoomovat. A dát si, no to stejně nejde. Já jako nevím, jak bych udělal. No a to bys musel jako zrušit. Víš co, jako přece v Tesle můžeš jako teďkom přidat vlastně to. A to tady prostě nejde nějak. Ahoj všem, dneska si ukážeme Lucid. Podíváme se na tohle mazlika. Jak jsi se sem vešel? No, špatně si mě nalejzá, protože ta paluka, jak je tady zavohnutá, tak si myslím, špatně dávají nohy, protože toho místo tady opravdu moc není. Děláte tam nějakou gymnastiku, pane? Ne, my se nemůžeme odpoutat, že tady je tak málo to místa, že my jsme postupně a teďka budu moc já. To nám naspět chybí. Takže střih. Na to, že je to trak, tak je to takový uzoučkej trak. Musíte se kusy přivázat, jinak to bude furt pípat. Jo, ano, přesně, musíte se... No, je, musíte je to možný, my jsme to dali. Jste překurtovaný všichni. Oni to Takže zapíná se to tak, že tady tímhletím kolečkem se nám uvede do toho přípravy a asistu a tímhletím tlačítkem ho sepnu a vlastně teď už to jede samo. Teďkon zkusím přejet, takže dám blinker, normálně mi to povolí vlastně povolit, jo, normálně se mi to uvolní, můžu řídit a teď se to samo chytne a samo to začne řídit samo. Jako musím říct, že je takový zvláštní prostě ta přístrojovka, jak je nízko, tak je to takový zvláštní pocit, jo. Tady to je takový strašně zvláštní, jo. Že člověk musí kouknout hodně dolů, pozornost se zruší. To je fakt pěkný, no, jak se tam ukazují ty zrcátka. To je jako dobře udělaný. Jo, takže to tam dobře střelil, jo. Vyzkoušíme Lucid Smile. Tak kluci, připravte se.
Ale jako umí to, jako musíme říct, že jako kudos teda. Jo, takhle, já to musím podržet. OK, takhle to se jede, zase něco můžu tu a teď, jo, takhle zpátky, OK. Ten bird's eye view, to je jako pecka na to parkování. No, tam teda. A je to prostě luxusní elektromobil, velmi, velmi dobrý podvozek, to je teda ta žehlička neuvěřitelná. Takže ujeli jsme 145 mil, spotřebovali jsme 51 kWh, což je 2,9 míle na kWh. Tak to je opravdu, opravdu jako luxusní spotřeba. Zdravím vás z prodejny Lucidu ve Phoenixu a pojďme se podívat, co mají vevnitř. Samozřejmě Lucid Air, tady mají motory, respektive svůj motor, electric drive unit. Ten je menší než Tesla, tak to jsem chtěl vidět v reálu a je jako výrazně menší než Tesla. A tady je potom Wunderbox, což jsou jejich vlastně elektronika pro baterky, battery management a DCčkový nabíjení a podobně. A tohle to je jeden blok jejich baterky, CTR baterie 900 V, 110 kWh, power output 1000 koní. No, tady mají ty motory, vepředu, vzadu. Je ta Air Touring, která právě má to, že tady má vykousnutý tu baterku. A je to strašně příjemný na nohy. Ten Lucid má, jako teda musím říct, neuvěřitelný ty motory. To mě jako velmi překvapilo, jak jsou malý a efektivní, vlastně dojedou daleko. Tohle je super. A je to strašně drahý. To říkal vlastně i ten kluk, když jsme se potkali u té továrny. To je potřeba na tom zamakat, ale jinak, jo, je to prostě super. Tohle to je ukázka, z čeho mají dělaný interiéry. Tady to jsou různý druhy kůže. Tady mají možnost si nadizajnovat své auto. Tady mají i svůj charging systém, jako destination charger. A tady mají potom ještě ukázky barev, jaký můžete mít. A tady mají merchandising. Prohlídka shopu skončená, dokonce i nějaký shopping. Sice jim to tam nejdřív to nějak nešlo, měli tam nějaký problém s placením kartou a to jsme zjistili, že byl problém i tady v kafi, takže tady měli asi celkový výpadek. Ale pak najednou zjistili, že to prošlo a normálně si mě tady našli v té kavárně, doběhli pro mě a super, tyjo, takže OK. OK. By se to otevřít telefonem. Unlock. Ha? OK. Oh. Jo, JB, Jan Březina. Aha, OK. Bávám se, že se budeme muset připoutat asi všichni. Tak nemusíme. Few moments later. Connected to rider support. Hi John, this is Ed with Waymo Rider Support. I'm calling in to remind you that our policy states only 3 riders are allowed in a Waymo vehicle. But for this trip, we'll make a one-time exemptions. All rider must be able to safely buckle. Okay. With only 3 riders in the back and no one in a driver's seat. Okay. We didn't know that. Thank you. So, yeah, some support, eh? For you to be able to hail a ride with Waymo, it should be initiated in our Waymo app. Okay. Per vehicle, only 3 adults are allowed. Okay. Yes. So, can I create an account if I'm from Europe? Yes, you can do that. Though the particular app, or you can only hail a ride if you're in our service area. But I think that your app is available only on the US App Store, not in the European App Store, I am afraid. That's a good question. Let me just go ahead and confirm that here on my end, okay? Okay. All right, so you're just gonna hear a moment of silence. Please bear with me, all right? Yeah. Thank you. Thank you.
Ty jo, ale zatím teda je nějaký to losky kyníky. To jako člověk, to lepší jako člověk. No ne, ale otázka jako na kolik to řídí někdo z Verina, víš? Ale mně skoro přijde, já se zeptám, jestli je to člověk, ty vole, nebo jestli je to robot, ty jo. No, once you are here in the US, okay. You can try to attempt to download it and it should be available already. Ah, okay. So I will try that. Yeah, yeah, so we will try that. Cool. So do you have any further questions for me? No, just if you are a person or an artificial intelligence. I'm a person. Okay, okay. Nice to meet you. Nice to meet you too. All right, so definitely good answer. All right, so with that being said, enjoy your trip. Okay, and thank have you. A good day ahead, okay? You too, bye-bye. Thank you. All right, bye. Vole, chápeš to, jaký my jsme, prostě my kamkoliv přijdeme, tak je nějaký průser prostě, nahrávání, po co se nesmí, tyjo, tady jsme čtyři, tyjo, se nesmí. Ale a to ježdění tady je, za to platí nebo je to zdarma? $10. Jo. Tato jízda bude stát. Jo, jo. Což je, jako by bych řekl, nějak, jako asi normální, jako kdyby to bylo úplně. No hele, chová se tam úplně stejně inteligentně jako ten autopilot. No, přijde mi to jako v některých chvílích lepší teda. Ale nezažili jsme, jako nejlepší by bylo samozřejmě stejnou trasu. Mm. Okay. You're here. Please make sure it's clear before exiting. No, my hlavně budeme rádi, když se nám podaří vystoupit, že jo? OK. No, dobře. Prošáneš mi tam, prosím tě, jo? Ježišmarja. No, ani se nedivím, že říkají, že to je pro dva. And how do you like the ride? This is my actually first day doing it. Oh, really? Yes, it's pretty easy. Once you get the hang of doing it, it's easy. And it's the same as Rivian, two screens. Exactly, it's Rivian, yep. It's connected to my phone. So, like what pops up on my phone, it'll pop up here, like the map. Oh, wow. So you deliveries and everything. So you have like pause or? Yeah, I can pause it and stuff like that. Oh wow! Like, this isn't touchscreen, but this is fully touchscreen. Yeah. You can change everything from music. If you have your phone connected, you can connect your phone. You can change the lights. You can turn lights on and off. I can open up this door. Oh, like automatically? Okay. Yeah, and then it's pretty nice. And it's even the same steering wheel. It's the same, but only blue, mm-hmm. Like the Rivian. With the Amazon accent. Oh wow! Thank you. Dneska začal, tyjo. No, podívej, tady už to dobře obral, jestli dneska začal. Takže není to tak, že byste si mohli toho Waymo vlastně zastavit jako kdekoliv, prostě musíte jít na nějakou konkrétní místo, tam vás vyzvedne a pak vás vyhodí taky ne úplně jako kdekoliv, ale prostě tam, kde to třeba zná, nebo nejblíž, kde to bere, jako že to je bezpečné místo. Musím říct, že zážitek je to teda zajímavý, jede to neuvěřitelně a hodně mě to překvapilo. Jdeme si zkusit další jízdu. A dáme start. Auto bez řidiče, nás veze na hotel. Tak už jsme na hotelu. Tak to bylo super. Tak co kluci, ty, co tomu super, říkáte? Ale ten řidič nebyl zrovna mluvka.
No ne, ale tyjo, to bylo hustý, ne? A jel s náma teda jako rychle. No předjel Honzu, jako... Honza nejezdí úplně pomalu, jako. Zatáčky pěkně řezal teda, z pruhu do pruhu to byla taky. Takže host, super, jo, takže super, co tomu říkáte vy, to je kvalitici. Pokud se vám líbí technologie, pokud se vám líbí Amerika, chtěli byste vidět věci, jako je továrna Tesly, Lucid, Rivian, projet se v autech, ve kterých si normálně neprojedete, mít skvělýho průvodce Honzu Březinu, který tady byl už 18 let, sem jezdí pravidelně několikrát ročně, pak neváhejte a přihlašte se na náš další turnus, který najdete dole v popisku videa na illumio.cz.